Každé pondělí večer míří do tělocvičny Rožnovské základní školy 5. května členové lezeckého kroužku. Už od září se tady učí základní horolezecké techniky a dovednosti. Rozcvička, potom se děti rozlezou, zahřejou si prsty a zkouší vylézt co nejtěžší cestu, na kterou to dané dítě má. Jak která trasa, ale jako některé jsou těžké, některé lehké. A tady jsou celkem lehké trasy, tady to není zase tak těžké. Tréninky nejsou příliš intenzivní. Instruktoři se nezaměřují na výkonnost a na přípravu na závody jako v jiných sportech. Tady jde hlavně o to, aby lezení začalo děti bavit. Mě to baví a je mi to sympatické. Těším se, až na skalách polezu, ale ještě nikdy jsem nebyl na nich. Důležitým předpokladem je zvládnutí jistících technik. Horolezectví rozvíjí u dětí vytrvalost, sílu i ohebnost. Lezením se zpevňují zadové svaly, děti si zpevní postavu, naučí se pohybové koordinaci, koncentraci, důvěře v toho parťáka, který ho jistí. Naučí se jistit, naučí se lanové techniky, vázání uzlu. Lezení na umělé stěně si do kroužku mohou přijít každé pondělí večer vyzkoušet i noví zájemci. Pro začátek nepotřebují ani speciální vybavení. Všechno potřebné jim tady instruktoři zapůjčí.